Dobrý den, dámy a pánové. My jsme žáci základní školy a základní umělecké školy v Dítěznicích a dnes bychom vám rádi přivyprávili ve zkratce životní příběh Evy Červenkové. Zde můžeme vidět repliku tradičního chlapeckého skautského kroje. Eva Červenková se ke skautingu dostala díky svému tatínkovi. První chlapecký oddíl Old Scout Willy byl založen v Dítěznicích v dubnu roku 1923 a jméno Willy v názvu získal po svém zakladateli Willému Fromovi. Skauti se zprvu scházeli ve staré škole či bývalém cukrovaru. V roce 1935 se své pomoci postavili junácký domov v dnešním areálu Zdraví, kde se mohli scházet pravidelným schůzkám. Old Scouti Willy se rozrostl o první skautský oddíl a smečku vočas. Skautingu v letech komunistického režimu úplně nepřálo, ale přesto skauti nikdy nezanikli a od 90. let 20. století se jejich činnost naplno obnovila. Dnešní skaut Vyběznice má 7 oddílů. Eva Červenková se narodila 26.9.1949 v Praze v nemocnici na Bulovce. V září 1969 se stala vedoucí prvního dívčího skautského oddílu v Líbeznicích, kam se dostala díky svému otci Ladislavu Šílovi, který byl jedním z prvních skautů v Líbeznicích. Eva má se svým manželem také 2 dcery, které odmala také vedla ke skautingu a nyní do skautu dochází i její vnoučata. Paní Evě Červenkové bylo teprve 20 let, když se v září roku 1969 stala první skautskou vedoucí historie líbeznického skautingu. Její zástupkyní se stává Lenka Zajíčková. Oddíl měl jednu družinu s názvem Kopretiny. První schůzka proběhla v září roku 1969 a poslední, která měla pořadové číslo 35, proběhla v červnu 1970. Jeho činnost byla úspěšná, ale kvůli dřívějšímu režimu byla družina zrušena. V 70. letech minulého století se nadále věnuje práci s dětmi, a to například ve spolupráci s Líbeznickou školou, kde realizuje pionýrské tábory. Po revoluci roku 1990 proběhla dne 4. dubna první schůzka dívčího oddílu, tentokrát s družinou s názvem Poštolky, a opět se jí vedoucí stává Eva Červenková. Ten vede až do roku 2004. Na začátku školního roku jsme dostali nabídku účastnice projektu Příběhy našich sousedů. A tak jsme do toho šli. Mohli jsme se vybrat našeho pamětníka. Nejvíce nás zaujal příběh paní Evy Červenkové, spojený se skautingem. V listopadu loňského roku proběhla návštěva u paní Červenkové. Teď jsme se dozvěděli její celý životní příběh. Návštěva v nás zanechala spoustu dojmů a v tu chvíli jsme věděli, že jsme se vybrali dobře. Měsíc potom nás čekala návštěva archivu bezpečnostních složek, kde jsme se dozvěděli mnoho informací o dřívějším režimu. Poslední částí našeho projektu byl workshop, kde nám ukázali, jak zpracovat naše materiály. Pak už nás jen čekala jen práce v domácím prostředí. Tento projekt nás učil vzájemnou spolupráci ve skupině. Moc vám děkujeme za pozornost a za spolupráci pamětníci Evě Červenkové, naší paní učitelce Stanislavy Hlavinkové a organizaci Postbellum za tuto skvělou příležitost.